Takže jsme ho nazvali líbivě film a televize sociologickýma očima. A ten cyklus jsme připravili z toho důvodu, že chceme dělat promo ústavu a nechceme ho dělat jenom online, ale i naživo, v realitě. A chceme ukázat, že ústav existuje i fyzicky a že se tady dělají nějaké věci a že se tady dělá i popularizace. Takže tenhle ten cyklus je součástí našich popularizačních aktivit. A je o filmu a o televizi z toho důvodu, že si myslíme, že to je takové téma, se kterým má nějakou zkušenost každý. A že je z toho sociálně vědního hlediska spíše to taková ta zábavnější téma, kterým se člověk může zabývat. Takže jsme oslovili několik lidí, na které jsme dostali tipy, že jsou velmi dobří řečníci, zabývající se zábavnými tématy. A mimo jiné jsme oslovili zde přítomného Jana Hanzlíka, který nám nabídl přednášku, kterou jsme jako s velkou radostí přijali. Ta přednáška se jmenuje Gender a profese ve filmové branži a ten název je dost výmluvný, takže každému z toho je jasné, o co asi jde, k čemu si to přiřadí, že tady moc neexistují režisérky, kameramanky, naopak máme dost produkčních a pohledních a mladých hereček. A Jan Hanzlík se na tohleto téma dívá z vědeckého úhlu pohledu, což vám hned za chvilku ukáže. A já osobně se na tohletu přednášku těším asi jako na jednu nejvíc z těch přednášek, které tady máme. Za chvilku začne Jan Hanzlík, já bych chtěla jenom dodat, že tato přednáška je první a budou následovat další. Z pravidla to je tedy jednou ze 14 dní, akorát v listopadu tam máme jednu a v prosinci máme taky jenom jednu. Nicméně bych vás chtěla požádat, abyste sledovali stránku Facebookové události, abyste sledovali náš Facebook a abyste si koukli na náš web, abyste viděli, jaké jsou další ty možné přednášky, na které byste mohli přijít. Takže já vám díky za to, že jste dorazili a přeju vám příjemnou zábavu. Tak, já děkuji za uvedení. Nejsem si jistý, jestli nerovnosti na trhu práce jsou úplně zábavné téma. A na tom plakátu také bylo, že bych to měl podat zábavnou formou, tak budu se snažit, ale to téma je teda takové, asi méně zábavné, než potom mohou být i další přednášky. Já moc děkuji teda kolegyni Haně Chlíkové, že tuhle sérii přednášek zorganizovala, protože já jsem z prostředí filmové vědy a v poslední době teda filmová věda směřuje v některých svých výzkumech k těm společenským otázkám. Sociologové zase se zabývají filmem, občas něco takového zaslechnu nebo na nějakou podobnou studii narazím, ale vlastně ty dva obory spolu moc nekomunikují, i když tu jsou styčné body, kde by byla možná spolupráce a kde bychom se mohli vzájemně poučit. Čili jsem rád, že tady tahle platforma vznikla a doufám, že z toho můžou vzejít i nějaké tedy zajímavé spolupráce, zajímavé studie do budoucna.
Tak jenom velmi stručně, proč filmová věda se zabývá těmito otázkami. V zásadě v 80. letech došlo k určitému odklonu od toho tradičního paradigmatu, kdy se zkoumaly velké osobnosti, filmoví režiséři a tak dále, estetická analýza, filozofické interpretace a začal to být určitý zájem o společenské, ekonomické a technické kontexty toho filmového průmyslu z toho důvodu, že to umožní teda nějaké komplexnější porozumění těm filmovým produktům, filmům, televizním pořadům a tak dále. Tak proto tedy se filmoví vědci pouští i do oboru, jako jsou produkční studia, studia organizací, a dochází to tedy k nějakému interdisciplinárnímu výzkumu. Samozřejmě, pokud přijedete na filmový vědní konferenci, tak drtivá většina příspěvků bude o tom, budou nějaké estetické analýzy, interpretace a podobně, ale tenhle ten společenský, ekonomický a technický kontext se tam v nějakém procentu taky objeví. Chci tady jenom zmínit, udělat reklamu časopisu, já jsem redaktorem Iluminace, filmový vědní časopis. V roce 2010 jsme zkušebně s kolegy Karlem Čarou, Tomášem Číškem, Anou Kopeckou a dalšími tedy udělali číslo, které se zaměřovalo na film a sociologie. Pokud by vás to zajímalo, tak jsou tady k dispozici nějaké výtisky. Jeden stojí 85 korun a samozřejmě vás vyzývám, předpokládám, že tu jsou spíš sociologové, takže budu rád, když třeba přijdete s nějakým nápadem na článek, můžete mě oslovit, je ten časopis recenzovaný, je ve Scopusu a tak dále, čili pokud potřebujete nějaké body v RIVu, tak my vám můžeme poskytnout prostor, pokud byste se zabývali filmem, televizí a tak dále. Tak, proč se já konkrétně zabývám touto problematikou? Na téma genderu jsem narazil spíš náhodou. Já přednáším na katedře Art Managementu na Vysoké škole ekonomické a protože ten obor je nový, tak mě zajímalo, jakým způsobem můžeme naše studenty dostávat do praxe ve filmové a televizní výrobě. Ta práce ve filmové a televizní výrobě je možno považovat za prestižní, čili zajímalo mě, jak se k ní lidé dostávají, jak získávají práci na prvním pracovním tedy místě, jak si potom zajišťují další pracovní příležitosti a tak dále. A při tomhle výzkumu jsem okamžitě narazil na nerovnosti na trhu práce, čili začal jsem si klást další otázky, které netvoří jádro toho výzkumu, ale nezbytně při té své práci na to narážím, čili proto jsem tenhle večer zaměřil na tuhle problematiku. Čili otázky další, které si můžeme klást, proč jsou některé profese mužské a ženské, jak lidé z praxe sami vnímají svoji práci, tady v tom narážím, nebo navazuji na práci Mirandy Banks, která právě zkoumala kostýmní návrhářky a dělala s nimi rozhovory a zjišťovala tedy, jak oni sami vnímají svoji práci. Já tady vycházím hlavně ze svého výzkumu, protože v České republice toho, konkrétně o této problematice, mnoho vyzkoumáno nebylo, byť ten výzkum se rozjíždí, zejména v Brně, etnografický výzkum práce u filmu a tak dále. Tady konkrétně vycházím teda z výzkumu, který jsem dělal já, přičemž jsem dělal rozhovory s pěti skriptkami a pěti architekty. Přístup mi poskytla skriptka, která je tedy mojí příbuznou plus známá vedoucí produkce. Realizoval jsem zúčastněné pozorování, pracoval jsem na třech projektech v televizi a u filmu. Působil jsem jako runner, klapka a měl jsem tedy možnost i 3 dny pracovat jako skriptka, což je jedno z těch ženských povolání. U nás tedy jsem nenarazil na žádného muže, který by tuto profesi vykonával. Takže jsem si vyzkoušel něco jako rušivý experiment, zkusil jsem zjistit, jak na to lidé budou reagovat, když já budu vykonávat ženskou práci. K tomu jsem se dostal náhodou, protože jsem pracoval jako klapka, klapka je podřízená skriptky a skriptka onemocněla a řešilo se, kdo ji nahradí, tak jsem se přihlásil, že bych si to rád vyzkoušel. Potom nezúčastněné pozorování, kdy jsem teda docházel na různá natáčení do studia České televize a tak dále. Tam jsem dělal rozhovory s různými členy štábu a hloubkové rozhovory tedy s těmi 5 skriptkami a 5 architekty. Je to samozřejmě velmi malý vzorek, je to jenom nějaký tedy explorativní
přístup, bude potřeba to zkoumat dál, rozvíjet to téma, pokud se k tomu někdy vrátím, protože mezi tím jsem musel začít zkoumat jiné otázky, ale rád bych se k tomu vrátil, ale snažil jsem se alespoň ten vzorek nějak tedy vymezit vzorkování maximální variaci, to znamená, snažil jsem se, aby tam byly zastoupeny skriptky a architekti z televizního prostředí, z filmového prostředí, co pracují na reality show v domácích a zahraničních produkcích. Asi víte, že u nás tedy se realizuje celá řada zahraničních produkcí, těch velkých blockbusterů hollywoodských, že snažil jsem se získat někoho, kdo pracoval v tomto prostředí, kdo pracoval na české produkci. Zároveň ty podmínky, trh práce a pracovní prostředí se do určité míry změnilo po roce 1991, takže jsem tam chtěl mít zastoupeny lidi, kteří pracovali před tím rokem 1991, po tom roce 1991, a zároveň jsem se snažil vybrat nějaký deviantní případ v uvozovkách tedy. To znamená, snažil jsem se vybrat si profese, o kterých jsem si myslel, že jsou stoprocentně tedy genderované, mužské nebo ženské, a snažil jsem se hledat nějakou výjimku, což se mi v případě skriptek nepovedlo, a v případě architektů jsem našel jednu ženu architektku. Tak, vedl jsem s nimi teda polostrukturované rozhovory, které se zaměřovaly na to, jakým způsobem se dostávali do práce, jak získali první práci u filmu, další pracovní příležitosti, jaká je jejich náplň práce a genderové aspekty. To znamená, ptal jsem se jich na to, proč si myslí, že ta práce je mužská nebo ženská, s předpokladem tedy, že oni vykonávají tu práci a vědí o tom nejvíce, nebo vědí o tom více než kdokoliv jiný, pokud se jí věnují celý život. Tak jenom stručně k tomu, jakým způsobem funguje filmový a televizní trh. U nás do roku 1991 existoval studiový systém, to znamená, existoval u nás filmové studio Barrandov, Krátký film Praha a filmové studio Gottwaldov, které měly zaměstnance, kteří tam byli teda zaměstnaní, měli určitý plat a nízký relativně, a k tomu dostávali navýšení finanční tehdy, když zrovna pracovali na nějakém konkrétním projektu. Nicméně všichni měli zaručenou teda práci, protože byli zaměstnanci toho studia. V roce 1991 se přišlo na projektový systém, čili od té doby nejsou většina pracovníků ve filmu a televizní průmyslu nejsou zaměstnanci, ale pracují na živnostenský list a podobně, a musí se tedy ucházet o další a další projekty. S každým ukončeným projektem jim končí teda jistota a musí se snažit získávat další projekt. Filmové studio Barrandov propustilo v roce 1991 1700 pracovníků, v současnosti jich tam asi 170. Roli teda producenta převzala Česká televize, zejména u nás, nebo koproducenta, a to filmové studio Barrandov se stalo servisní organizací, to znamená, pronajímá ateliéry, nabízí nějaké zázemí, laboratoře a tak dále, ale už nemá zaměstnance, není teda producentem, a všichni tito lidé dostali výpověď. Tak. Jakým způsobem se dostávají lidé do filmu? Jenom stručně, dostanu se hned k genderu, ale chci ještě uvést jednu nerovnost, která funguje na tom trhu práce. Jsou tu různé teoretické modely. Já jsem vlastně ověřoval ten model Helen Blairové na českém trhu, což Helen Blair tvrdí, že klíčovým prostředkem pro získání práce v této oblasti jsou příbuzní a přátelé. Zhruba 50% lidí se dostává do toho filmového průmyslu přes příbuzné a přátelé. V případě toho prvního projektu další potom přes takzvané semipermanentní pracovní skupiny, což znamená, že jakmile člověk pracuje v nějakém týmu jako asistent kamery nebo něco podobného, tak pak celý ten kamerový štáb, který se stává z kameramana, asistentů, švenkra, ostřiče a tak dále, tak ten pracuje spolu a společně a získává práce jako jedna jednotka, ne tedy jako jednotlivci. Ještě před rokem 1991, co se týká konkrétně technických profesí, existovala u nás střední průmyslová škola filmová v Čimelicích, čili takové ty technické profese, jako je právě skriptka a podobně, měly možnost dostat se tam přes tuto školu nebo přes kontakty, což teda uváděly moje respondentky obě varianty. Od roku 1991 potom už v zásadě všechno probíhá přes nějaké neformální kontakty.
Tady například jedna respondentka uvádí, já si myslím, že ta práce je hrozně specifická svým obsahem a že se to nikde nedá naučit, takže všechny ty předané zkušenosti, to tak jako vyplývá z té logiky věci, že příbuzenské vztahy jsou k tomu hrozně nápomocné, že zkušenosti, které mi maminka předala, jsou úplně k nezaplacení, protože její maminka byla skriptka a ona vlastně převzala tu profesi a také se tomu začala věnovat. Dokonce si ani neumím představit, že by třeba někde vyšel v novinách inzerát hledáme skriptku na seriál, to mi přijde úplně absurdní. Já sám teda v rámci toho, těch pozorování, které jsem dělal a později jsem pracoval i ve zpravodajství 3 roky, tak jsem zaznamenával, že ty neformální vztahy jsou tam velmi důležité. Například sám jsem se tam dostal tak, že mi někdo sdělil, teda, že je volná pozice, ale ta pozice byla zmíněná jenom na intranetu České televize. Člověk, kdo se o tom mohl dozvědět, jsou zaměstnanci České televize. A buď to tedy mohli získat to místo pro sebe, anebo pro své známé, příbuzné a tak dále. Čili tohle je jeden příklad té nerovnosti na trhu práce, kdy se zdá, a je to samozřejmě jenom hypotéza, protože vycházím z několika případů, ale že zdá se, že to potvrzuje tu tezi Helen Blair a možná, že to zastoupení lidí, kteří se dostávají k těmto profesím, bude i vyšší. Blair to vysvětluje tak, že ta práce je náročná, nelze zaměstnat každého, blízký charakter rodinných a kamarádských vazeb umožňuje dobře zhodnotit vlastnosti potenciálního pracovníka a zaměstnavatel považuje takto doporučenou osobu za menší riziko, než jaké by představoval zcela neznámý člověk. Tohle asi bude pravda, ta práce je náročná, jsou tam 12-14 hodinové směny, osvětlovači přijíždějí na plac jako první, musí zajistit energii pro celý štáb, to znamená nějaký generátor elektrické energie a tak dále, odjíždějí jako poslední, protože musí všechno sklidit a to samotné natáčení zabírá určitý čas, čili řada lidí tam skutečně pracuje v náročných stresujících směnách. Na druhou stranu domnívám se, že tady funguje i ten aspekt, že ta práce u filmu je prestižní a že tedy je tu ta tendence nabízet volné pozice tedy svým blízkým. Tak, teď se dostanu k těm genderovým otázkám. Pokud se podíváme na různé teoretické práce, které se zabývají tím, jak se lidé tedy uplatňují z hlediska genderu v tom průmyslu, tak jedna příručka, která britská příručka pro lidi, kteří se chtějí ucházet o místo ve filmovém a televizním průmyslu, například uvádí: hodnoťte svou šanci na úspěch ve filmu a v televizi realisticky. Pro muže je snadnější uspět než pro ženu. Kolik žen po 60 uvádí v televizi zprávy? Rovné příležitosti zatím do televize a filmu nedorazily. Čili zcela jednoznačně je to tady řečeno, že tu je nějaká nerovnost. Dále teoretická práce: na vysoce prestižních pozicích ve zpravodajství v USA převažují muži, na méně prestižních pozicích ženy. Nepřítomnost žen v tvůrčích profesích v druhé polovině 20. století lze vysvětlit například snahou navrátit ženy v poválečném období znovu do domácnosti, refeminizovat je, nedostatkem inspirativních rolových modelů, spojováním pojmu génia s mužskými kvalitami a představou, že ženy nejsou schopné pracovat s technikou. Tak tady už se objevují nějaké stereotypy, jako to, že ženy nejsou schopné pracovat s technikou a tak dále, které vysvětlují tu nerovnost. Když se podíváme na tvrdá data, mám tu příklad z Dánska, Spojených států a z Maďarska, které je nám relativně blízké, jakožto postsocialistická země a zároveň která tedy, kde nějaké takovýto, tak se nějaké takovéto výzkumy realizovaly. Když se podíváme na tom, kdo studuje na filmových školách v Dánsku, tak vidíme, že v případě kamery je to 90,5% mužů, 9,5% ženy. Když se podíváme na reálnou zaměstnanost té filmové výroby, tak už nám 9,5% žen někam zmizela. A v zásadě stejně to tedy můžeme vnímat i v těch dalších profesích. Režie 75% mužů, scénář 65% mužů, producent 54% mužů, střih 46% mužů. Je to tedy míň než žen, ale vidíme, že zase ta reálná zaměstnanost potom v ní už je přítomná, se ta nerovnost tedy ve prospěch mužů.
Když se podíváme na Spojené státy, konkrétně teda data o 250 nejvýnosnějších filmech roku 2005, tak podíl žen v těchto tedy nejprestižnějších profesích činí 17%, producentky 26%, režie 7%, scénář 11%, střih 16%, kamera 3%. A vidíme, že ta kamera obecně je tedy, v ní se uplatňují ženy nejméně v této pozici. Zároveň tu funguje, že ženy se objevují v méně prestižnějších žánrech, to znamená v dokumentárních filmech a v romantických komediích. Tady mám příklad z Maďarska. Můžete si všimnout, že jako první je tu kostýmní návrhářka, která v těch předešlých údajích ani nebyla zmíněna, protože ve Spojených státech, aspoň podle literatury, kterou jsem měl k dispozici, a v Dánsku, není tato profese tak prestižní jako třeba kamera, režie a tak dále. V českém prostředí, pokud můžu soudit, tak je vnímána prestižně jako jedna z těch kreativních tvůrčích profesí. A možná i proto ji zmiňuje Beata Hock ve svém výzkumu, kde porovnávala zaměstnanost od roku 1945 až do roku 2005. Lze říci, že ta čísla ve prospěch žen výrazně rostla, ale pořád to jsou některé profese, ta kostýmní návrhářka 60%, střih 53,7%, produkční vedoucí produkce 24,3%, producent 19% a pak už to klesá. Čili v těch nejprestižnějších profesích je samozřejmě je to zastoupení velmi malé. A zase na konci máme kameru se zastoupením tedy 0,8% žen. Volba profesí, jaké profese jsou mužské, jaké profese jsou ženské. Jsou tu teda různé poměry. Já jsem se záměrně nezabýval režisérem, protože si myslím, že v rámci oboru filmových studií nebo filmové vědy od toho o režisérech bylo řečeno dost a naopak o těch ostatních pracovnících toho bylo řečeno méně, zvlášť o těch technických, takže proto jsem se chtěl soustředit na ně. Zároveň když se vezmeme tu profesi kameramana nebo kameramanky a zeptáme se lidí různých profesí v rámci štábu nebo těch kameramanů samotných, proč si myslí, že to vykonávají muži, tak dostaneme v zásadě vždycky stejnou odpověď, že musí přenášet těžkou techniku a tak dále. To samé se týká asistentů kamery, kteří musí nosit stativy, přenášet je neustále z místa na místo, musí stavět koleje pro jízdu kamerovou, ovládat jeřáby a tak dále. Čili ty odpovědi tady jsou v celku předvídatelné a ne až tak zajímavé. Stejný případ osvětlovači. Osvětlovači jsou vyučení elektrikáři a těžko hledat tedy vyučené elektrikářky, čili tady ten problém začíná výrazně už na té škole nebo v tom učilišti a v zásadě pak se to přenáší do toho pracovního procesu. Čili zase je to v celku jakoby, to vysvětlení je jednoduché a nedozvíme se tady nic moc zajímavého. Kostýmní návrhářka už je zajímavá, o té budu mluvit, protože právě ten výzkum zaměřený na kostýmní návrhářky realizovala Miranda Banks. A skriptka je povolání, u kterého jsem jakoby vůbec netušil, proč to vykonávají právě zrovna ženy. Čili proto jsem se zabýval tím, touto profesí. Je to dáno samozřejmě i tím, že tu skriptku, teda, že to byl můj gatekeeper, který mě dostal do toho průmyslu, takže to bylo nejjednodušší s nimi dělat rozhovory. Proč jsem si vybral architekty? Zase zajímalo mě, jakým způsobem se umělecká profese, která ale nevychází z FAMu, uplatňuje ve filmu. A proč tedy, protože to zastoupení architektů bylo téměř 100%, nebo zastoupení mužů mezi architekty bylo téměř 100%, takže záměrně jsem si vybral tyto dvě profese, kde ten rozdíl byl nejmarkantnější. Tak, o tom jsem mluvil. Kostýmní návrhářka, říkal jsem, že je to v českém prostředí lépe vnímaná profese než třeba ve Spojených státech. Miranda Banks právě poznamenává, že ta práce kostýmních návrhářek je marginalizovaná z toho důvodu, že jejich úkolem je
vytvořit kostým tak, aby si ho nikdo nevšimnul, aby zkrátka nevybočoval nějak, aby neobracel pozornost k té samotné výrobě, aby byl co nejpřirozenější. Pochopitelně, pokud jsou to nějaká kostýmní dramata a tak dále, tak tam je větší prostor pro kreativitu nebo sci-fi, dejme tomu, tak tam je nějaký ten prostor větší. Ale u valné většiny filmů ta práce spočívá v tom udělat kostým co nejpřirozenější, tak aby divák tu profesi pokud možno vůbec nezaznamenal. Čili to je jedna věc, proč je ta profese marginalizovaná, jiná je stereotyp, je to, pracuje se tu s látkou a s jehlama, čili domácí práce, čili proto je, že nám umožněno, aby se v této tvůrčí činnosti realizovali, protože vlastně to je jenom nějaké tedy prodloužení těch domácích prací, tvrdí Miranda Banks. Tak další důležitou věcí, a tady už se nám objevuje stereotyp, který potom se bude objevovat i u těch skriptek, základním předpokladem této emocionálně náročné práce vždy byla citlivost k silným a slabým stránkám konkrétního herce. Návrhářka musí často zařídit, aby mělo tělo herce nebo herečky lepší proporce, nebo bylo vyšší nebo nižší, musí zakrývat fyzické nedokonalosti nebo zdůraznit silné stránky, aby byl jejich obraz na plátně hezčí a tak dále. Miranda Banks zdůrazňuje, že je potřeba tedy, aby, nebo základním předpokladem této profese je empatie, aby byla ta kostýmní návrhářka nebo kostýmní návrhář schopni vcítit se do herce, protože herci přicházejí na plac jako jedni z prvních. První, co se děje, že jdou se nalíčit, nebo nejprve tedy obléknout, potom nalíčit, čili ty kostýmní návrhářky, kostymérky se s nimi setkávají jako první. Herci často nejsou v dobrém rozpoložení, jsou nešťastní ze svého vzhledu, protože se musí předvádět na kameře a tak dále. Jsou nervózní z nějakých konkrétních dočasných nedokonalostí tedy a tak dále. A jak maskérky, tak kostymérky, kostýmní návrhářky a tyto profese s nimi musí umět pracovat, musí s nimi umět vyjít, což nebývá snadné. A musí je uklidnit a vlastně připravit na to natáčení. A ten stereotyp tady teda je ten, že ženy jsou empatičtější než muži a proto je to profese vhodná pro ženy. Ještě se k tomu vrátím tedy. Souvisí s tím i to, co řekla kostýmní návrhářka Ruth Morley, která pracovala třeba s Martinem Scorsesem na Taxikáři nebo s Woody Allenem na Annie Hallové. Ta zmínila v rozhovoru, přála bych si mít větší znalosti v oblasti psychologie, právě proto, aby mohla lépe pracovat s herci, protože ne všechno se hercům líbí, ne všechno jsou herci ochotní přijmout, mají pocit, že toto konkrétní oblečení je dělá ošklivější, než jsou, a někdo je teda musí přesvědčit, že třeba je cílem toho filmu, aby vypadali teda hůře než ve skutečnosti a tak dále. Čili proto je tu ta potřeba tedy mít nějaké psychologické znalosti, znalosti z oboru psychologie, aby ta komunikace byla snadnější. Profese skriptky a architekti, asi nejdřív řeknu, co ty profese vůbec zahrnují. Skriptka je v zásadě asistent režie prostřih, to znamená, zjednoduše řečeno, sleduje návaznosti, pokud má někdo v jednom záběru rozepnutý jeden knoflík u košile a přímo navazující záběr se točí o týden později nebo i někdy v delším časovém horizontu, tak skriptka musí hlídat, aby to sedělo, aby zase teda ten herec byl připravený tak, jak má, ale musí hlídat to, aby, já nevím, když se někde herec ušpiní, tak musí říct kostymérkám, aby to vyprali, aby to už příští den bylo zase to oblečení připravené, protože v tom záběru to musí být tak a tak. Stejně tak musí sledovat, do jaké ruky bere skleničku herec, protože herci to můžou udělat při každém tom jetí trochu jinak a skriptka to musí hlídat, tedy upozorňovat na to a tak dále, protože v dalším záběru už nám to nemusí navazovat. Problémy s kostýmama má třeba, já nevím, jiná kravata, kterou jsem zaznamenal ve filmu, třeba Láska nebeská, to je jedno. Jsou to příklady na databázi IMDb, je přímo sekce specializovaná na to, že diváci tam tedy vyhledávají tyto nedokonalosti a upozorňují na chyby v práci skriptek, což samozřejmě z toho dělá poměrně nevděčné povolání, protože pokud všechno funguje správně, tak
všechno funguje správně a je to v pořádku a řeší se jiné věci, ale v okamžiku, kdy je tam nějaký problém, tak ta skriptka za to dostane vynadáno a je to problém, který může být poměrně hodně vidět. Některé věci, těch chyb, pokud sledujete filmy podrobně, se tam najde celá řada a diváci to běžně nezaznamenají, ale některé větší jsou potom vidět poměrně dobře a pak nastává problém. Profese architekta, tak pod tím se asi dokážete představit víc. Architekt vyhledává lokace, obvykle má nějaký katalog vhodných lokací, fotografie a tak dále, jezdí na obhlídky, dohaduje tedy s režisérem prostředí, jaké je vhodné. Pokud je to něco náročnějšího, tak může i vypracovávat návrhy stavby v ateliéru a tak dále. Čili v zásadě tedy funguje architekt, jako architekt tak, jak to povolání známe, byť samozřejmě zařizuje i interiéry, to znamená musí schánět, musí v první řadě znát dějiny architektury, designu a tak dále a vybavovat ta prostředí tím, co je potřeba, to znamená musí vědět, co je ve fundusech, ve skladech nábytku na barandově a podobně, případně musí vědět, kde co koupit, půjčit a tak dále. Tak to jenom stručně, aby jsme si nastínili, co je zhruba náplní té profese. Teď tedy se budeme věnovat tomu skriptu, proč je to jakoby profese ženská. Tady zase mám nějaké citace respondentek. Já jsem se vlastně s žádným skripťákem nesetkala a jenom z titulku vím občas, že existují, ale sama žádného neznám. Jiná respondentka. Už jsem viděla někde jednou, že skript dělal muž, jenom jednou jsem to viděla někde v titulcích. Opravdu to většinou dělají ženy. Snažil jsem se najít skripťáka, ale nenašel jsem ho. Jak probíhal ten rušivý experiment? V zásadě, když jsem pracoval jako klapka, tak tomu nikdo nevěnoval pozornost. Je pravda, že klapky jsou většinou ženy, ale lidi mě upozorňovali na to, že znají i klapáky a že tedy už se s tím setkali a nikdo to zkrátka neřešil. Další věc je, že je to profese dočasná. V té profesi klapky nikdo neskončí. Ženy postupují dále do pozice skriptky, muži postupují dále do pozice asistenta kamery, asistenta produkce nebo něčeho podobného. Jakmile jsem vstoupil ale do té profese skriptky, tak už začali kolegové tedy ze štábu dělat různé narážky, tak skriptko, jak to jde a tak dále. Ptali se mě na dotazy, kontrolovali teda, kladli mi v podstatě nesmyslné dotazy, nejsme přes osu, abych uvedl, co znamená být přes osu. Jedním z věcí, který musí skriptka sledovat, je pravidlo osy. Pokud se natáčí dialog dvou a více lidí, tak skriptka musí kontrolovat spolu s kameramanem samozřejmě, jestli ta kamera nepřekročí osu, poněvadž v okamžiku, kdyby ji překročila, tak ti lidé, kteří mají působit tak, že se dívají jeden na druhého, jeden se dívá zleva doprava, druhý se dívá zprava doleva, tak v okamžiku, kdyby se oba dívali zleva doprava, tak by to působilo tak, že se dívají stejným směrem, že stojí vedle sebe a dívají se stejným směrem, ale nedívají se teda sobě do očí. Čili oni mi kladli dotazy, jestli teda nejsme přes osu i ve chvíli, kdy tam šlo jenom o jednoho člověka, žádná osa tam nebyla a tak dále. Vyloženě se ze mě dělali legraci, což jsem interpretoval teda tak, že skript je už to povolání definitivní. Pokud se někdo dostane do této profese, tak v ní často tedy pracuje celý život. Můžou být výjimky, ale je to zkrátka už ta opravdová profese, není to ta klapka, která je dočasná. Ulla Johansson píše, je těžké si představit, že by ženu uvedlo do rozpaků vykonávání mužské práce, ale lze si snadno představit, že muže uvede do rozpaků vykonávání ženské práce. Tady v tom případě ty rozpaky byly na obou stranách v okamžiku, kdy teda muž vykonával tu pozici skriptky. A zároveň jiný výzkum, tedy když jednotlivci nenaplňují správně genderové role, jsou zpochybňováni oni sami, nikoli normy. Že nikoho nenapadlo říct, to je zajímavé, tady je muž, skript, nechtěl bys to dělat jakoby i do budoucna, třeba produktní, že by mi dala takovouhle nabídku, zvládáš to, tak jako proč v tom nepokračovat. Ne, nikoho z toho štábu nenapadlo, že by bylo možné tedy v tom pokračovat. Všichni to brali jako nějakou výjimku, něco nezvyklého a vlastně zpochybňovali tu moji pozici, když jsem se do ní dostal.
Tak, teď už ty důvody, proč, jaké uváděly sami skriptky, proč je ta práce ženská. Byly tři: finanční ohodnocení, multitasking a schopnost empatie. Čili když vemu to finanční ohodnocení, já osobně si myslím, že to je profese, která není až tak ohodnocená, přestože je opravdu hodně náročná, tak finančně není dohodnocená, proto to vlastně nedělají chlapi, kteří potřebují víc vydělat a víc zajistit rodinu. Jiná respondentka, mužský, by se asi taky zlobili pro peníze, čili je vcelku jednoduchý stereotyp, že muži mají zajišťovat tedy finančně rodinu, proto mají vykonávat povolání, která jsou finančně lépe ohodnocená. Multitasking, to dělání více věcí najednou, tady respondentky uváděly, to povolání klade opravdu nároky na soustředěnost a pozornost. A myslím si, že ženy jsou schopny pozornost víc rozšířit, protože už v životě mají hodně funkcí jako matky a jako ženy v zaměstnání, proto jsou schopné to hlídat. Jiná respondentka, ženská dokáže dělat více věcí najednou a hlídat více věcí najednou. Takže ono je to tam opravdu o pozornosti a umět trošku předvídat. Tady bych chtěl ukázat, že ačkoliv se předpokládá o ženách, že tedy, nebo aspoň v tomto tedy kontextu, že mají schopnost dělat více věcí najednou, tak zároveň ta práce je pro ně náročná právě proto, že skutečně vyžaduje, aby dělali více věcí najednou. Čili tady bych přečetl delší úryvek. Není možné to, co chtějí po skriptkách, aby hlídali a nahazovali text, míněno hercům, koukali se, kterou rukou co kdo dělá, a to nejde stihnout, protože se podíváš do toho scénáře a v tu ránu nevíš, kterou rukou co kdo udělal, anebo kdo si nasadil brejle a kdy je sundal. Prostě dvoje oči ta skriptka nemá. To pak v tom bruslíš a jako když jsi suverén, tak řekneš, oni se tě ptají, kdy jsi sundala ty brejle, no a ty to třeba švihneš od oka. Buď to budeš za blbce, anebo to tak, jako říkáš pocitově, protože jsi třeba všiml na zkoušce, kdy to dělala, ale už si nejsi jistý, jestli v tom jetí to udělala přesně stejně, protože jsou herci, kteří to udělají pokaždé úplně jinak, že jo. No a nejde to uhlídat, nejde prostě hlídat rekvizity, stůl, hlídat kostýmy, si psát prostě všechny knoflíky, co kdo má, jestli mu neoblíkli něco, nebo jestli nešel na párek a nesundal něco. Jako v podstatě tohle všechno hlídat, to bys musel sedět u té kamery a neodejít, protože když se na 10 minut zdálíš, tak není jisté, že ti tam někdo něco nepřehodí. Tady je vidět teda, že i ty předpoklady údajné vhodné k multitaskingu nestačí a samozřejmě se tu nabízí otázka, jestli muži jednoznačně jednoduše tedy nešíří tento stereotyp pro to, aby mohli ženám dát takto náročné práce a sami se jimi nemuseli zabývat. Shodou okolností jsem našel v tom manuálu pro zájemce o práci ve filmovém průmyslu britském to, že i producenti musí být schopni dělat více věcí najednou, doslova teda multitasking types, musí zasahovat do všeho a tak dále. Čili nabízí se otázka, proč ta profese producentů není také tedy čistě ženská, jak vidíme z těch dat, která jsem uváděl, Dánsko 19%, producentek USA 26%, Maďarsko 19%, tak pravděpodobně tím, že už je to prestižnější práce, tak ačkoliv je tam vyžadován multitasking, tak už k tomu tolik žen není připuštěno. Další věc, empatie. Zase byla to teda další věc, kterou ty respondentky zmiňovaly, jakožto důvod, proč je to ženské povolání. Skriptka je pravá ruka režiséra, čili režisér, protože režiséři jsou zase většinou chlapy, tak radši spolupracují se ženskou, protože jí můžou seřvat. Co k tomu dodat? Nebo jiná respondentka, protože se po nich režiséři po skriptkách dost vozí a myslím, že chlapi si tohle nenechávají moc rádi líbit. Ona je hodně takový fackovací panák režiséra, protože když tam něco chybí na tom stole, jako v dekoraci, nebo když prostě člověk má zrovna něco špatně oblečeného, protože si to prostě spletl, nebo je u kostymérky a přijde v něčem jiném, tak to hned dostává. Zase tedy stejný problém. Mimo jiné tři respondentky vyjádřily nezávisle na sobě myšlenku, že skriptka musí být v jistém smyslu i psycholožka. Jedna z nich v psychologii vystudovala a věnuje se vedle skriptu i této práci, takže zase je tu teda ten důraz na empatii a schopnost pracovat tedy s nějakými problémovými lidmi, která je přenechávána ženám na základě toho stereotypu, že jsou empatičtější. Když se podíváme na výzkumy, já samozřejmě nejsem psycholog a nedovolím si v tomto ohledu dělat nějaké jednoznačné závěry, ale když jsem si ty studie některé procházel,
tak se ukázalo, že v zásadě jsou tu studie, které potvrzují to, že rozdíly mezi muži a ženami v multitaskingu existují. Jsou tu studie, které ukazují, že neexistují. Záleží na tom, jak je ten experiment realizován, uspůsoben, různé výzkumy vycházejí jinak. Každopádně nechci, protože k tomu nejsem tedy profesně, nejsem k tomu vzdělán, tady dělat nějaké jednoznačné závěry, ale co je z těch studií, které jsem četl, zřejmé, je, že tu není žádný tedy jednoznačný závěr a je to věc, na jejíž výzkumu se pracuje. To samé platí o empatii. Zase některé výzkumy ukazují, že ženy jsou empatičtější než muži. Některé výzkumy ukazují, že ženy nejsou empatičtější než muži. Zaujal mě výzkum Klein a Hodges, teda postavili zajímavý experiment tak, že si natočili osobu, nebo měli tedy záběry osoby, která vypráví o nějaké traumatické události a na základě nějakých psychologických dotazníků a tak dále. Potom se snažili, to promítali lidem a snažili se teda zjistit, jak velká míra empatie u nich je, nakolik dobře jsou schopni porozumět emocionálnímu rozpoložení těch lidí, kteří byli zaznamenáni na tom videu. Ty studie proběhly dvě. V prvním případě to bylo tak, že těm lidem tedy bylo řečeno, že jsou vyhodnocovány jejich osobnostní vlastnosti. A u žen ty výsledky byly výrazně lepší než u mužů. Právě proto, že tedy ženy se pravděpodobně asociovaly nebo spojovaly sami sebe s tou schopností empatie a měli dojem, že musí teda dostat té pověsti, že jsou empatičtější než muži, tak to jejich skóre bylo výrazně vyšší. V druhé studii to bylo tak, že se tu nebylo těm lidem řečeno, že jde o testování jejich osobnostních vlastností, ale jednoduše, že ten, kdo lépe zhodnotí emocionální rozpoložení toho člověka na videu, tak dostane finanční odměnu. A najednou se to srovnalo. Najednou byli muži motivováni k tomu, aby teda byli stejně empatičtí jako ženy, což tedy, čímž tedy autoři a autorky vyvrací ty výzkumy, které tvrdí, že ženy empatičtější jsou. Tak v každém případě autoři výzkumu obvykle varují, že výzkumu je málo, je třeba je ověřovat a nečinit jednoznačné závěry. Když se podíváme na mediální diskurs, nedělal jsem žádnou diskurzní analýzu ani obsahovou analýzu médií, což by určitě bylo teda vhodné, ale jenom zadání empatie a ženy vylezlo mi teda spousta zajímavých textů. Osobně mám nejradši tedy reprodukce vědeckých výzkumů na novinky.cz, kde se píše například ukázka tedy z náhodně vybraného článku, jednoho z prvních, který mi vylezl při googlování. Není pochyb o tom, že mužský a ženský mozek jsou organizovány odlišně. Zajímavé, ty výzkumy si tak jisté tady tím nejsou. Ženy jsou vůbec schopny svoji pozornost věnovat více podnětům najednou, muži jsou v tomto směru více specializovaní a rozdělit pozornost se jim nedaří tak snadno. Fyziologickým podkladem toho rozdílu je existence většího počtu mozkových drah, které spojují obě hemisféry u žen ve srovnání s muži. Rozdíl v pozornosti pro specifická témata je pak opravdu spíše v zájmech. Muži více myslí na sex, sport, jídlo a hry. Ženy jsou empatičtější. Zase nevím, co k tomu dodat. Není to teda, na co myslí ženy, ale evidentně myslí na to, aby teda muži měli dostatek sexu, sportu, jídla a her. Tak... Čili můj závěr je obtížné rozhodnout, zda jsou rozdíly mezi muži a ženami v oblasti multitaskingu a empatie sociálně konstruované nebo biologicky determinované. V každém případě tyto stereotypní představy legitimizují nerovné postavení žen na trhu práce a v pracovním procesu, nebo ženám jsou přidělovány náročné, ale hůře placené a méně prestižní profese. Toto neprochází bez povšimnutí. Například právě z hlediska těch skriptek jsem zaznamenal už nějaký interní materiál v archivu, který tedy byla to publikace pro lidi pracující ve filmovém průmyslu, kde byly popisovány jednotlivé profese a tak dále. A zároveň tu bylo tedy
zmíněna určitá výzva k tomu, aby skript byl povýšen z hlediska prestiže i z hlediska finančního. Tady Bohumil Šmída píše, většina z našich skriptů jsou ženy, částečně protože s funkcí skriptu byla kromě jiného spojována představa dokonalé písařky na stroji, která dříve byla také kromě ostatních povinností sekretářkou a spolupracovnící režiséra. Snad i speciální dohled nad kostýmy by mohl zdůvodňovat, že se stal doménou žen. Je však nutno zdůraznit, že úloha a práce skriptu je po většině záležitostí uměleckou, věcí dokonalého postřehu a svědomité úmorné práce. Ne tedy napříště již otázka žena či muž, nýbrž otázka dobrý či špatný umělecký pracovník. Nikoli zásada přeborníka těsnopisu, nýbrž zásada vhodného spolupracovníka a pomocníka režiséra uměleckého filmu. Jak vidíme, do dnešního dne tedy žádná změna v tomto nenastala. V roce 1991, když byli propouštěni zaměstnanci z filmového studia Barrandov, tak si skriptky sepsali povinnosti nebo práva a povinnosti té profese. A zároveň opět se snažili nějakým způsobem povznést tu profesi v tom dokumentu, teda, který se měl k dispozici, se píše. Tato profese je konečná a všude ve světě na rozdíl od nás je vážená a jinak ohodnocená než v současné době. Svou zodpovědností odpovídá úrovni pomocného režiséra nebo asistenta kamery. Z uvedených důvodů by měla výše honoráře odpovídat těmto profesím. Neodpovídá. Tak, co se týká filmových architektů, tady už budu stručnější. Zase vysvětlení, teda, proč je ta profese filmového architekta mužská. Architekt muž odpovídal, chlapy jsou nějak jako víc orientovaný a připravovaný na stavění cihliček, a holky na to šití šatiček na barbíny, když to přeženu. Ale vidíte, že tady ten člověk vyjadřoval nejistotu. Zaprvé je tu teda to, když to přeženu, takže mu bylo jasné, že něco tady není úplně v pořádku. A za druhé tady vnímá, že nejenom jsou orientovaní ti lidé na stavění cihliček a šití na barbíny, ale že jsou na to i připravovány, čili je to něco, i co je sociálně konstruované a ten respondent to vnímal. V zásadě u těch architektů to bylo horší v tom smyslu, že oni neměli jasnou představu o tom, proč je to mužská profese, zatímco ty skriptky to odpovídaly poměrně snadněji. Architektka žena potom tady odpovídá takto. Já jsem byla jediná holka v ročníku, bylo to docela náročné, protože jsem musela fyzicky stačit těm klukům s tou výdrží, protože oni říkali, spal jsem 4 hodiny a to bylo furt. Tak to já jsem nemohla, to bych nevydržela. Vzpomínám si, že mi říkal profesor, já vám věřím, ale pro ženu je tenhle obor řehole. Dneska po těch letech vím, co tím myslel. Zrovna tak mi říkal, že jako žena nebudu tak tvrdá a v tomhle povolání je třeba být tvrdá. Je hrozně náročný tu realizaci dokopat do konce. Musíte zatím tvrdě jít, aby se to prosadilo, protože ty chlapy, samozřejmě každý si to bude usnadňovávat, ulehčovat a bude to obcházet. A to je opravdu hrozně náročný. A taky většinou každá ta holka, dívka, když se pro tohle rozhodne, musí se taky rozhodnout, jak to skloubit s rodinou. Já jsem tohle neřešila, protože pro mě ta architektura byla primární. Ale vím, že kdo to má skloubit s rodinou, že to je opravdu hodně náročný. Já si to osobně ani nedovedu představit. Ona teda žádnou rodinu neplánovala, chtěla se věnovat té architektuře, což byl asi ten hlavní důvod, který uváděla jako tedy důvod, proč pracuje jako žena v ženské profesi. Čili když to shrneme, objevilo se nám tady několik profesí, rozdělení rolí v rámci socializace, to znamená už v rámci dětství jsou děti vedeny k tomu, chlapečci, aby stavěli cihly, holčičky, aby šily na barbíny. Pak je tu fyzická výdrž, těžko říct, nedokážu posoudit, nakolik studium architektury a ta práce je fyzicky takto náročná. Ta práce skriptky třeba je fyzicky náročná také a je tedy otázka, jak k tomu přistupovat. Autorita žen v manažerské pozici, zase nějaký tedy stereotyp týkající se toho, jestli žena může mít manažerské pozici dostatečnou autoritu, ovládat tedy muže, kteří mají tendenci dělat neplechu, všechno si ulehčovat a tak dále. A samozřejmě rozdělení rolí v rámci rodiny.
Tak a závěr, ať už stereotypy přisuzují ženám pozitivní vlastnosti, jako jsou multitasking nebo empatie, nebo negativní vlastnosti, menší autorita u vedoucích pracovníků a podobně. V obou případech mohou sloužit k legitimizaci nerovného postavení žen na trhu práce a v pracovním procesu. Takže děkuji za pozornost. Já se jenom zeptám, kdyby někdo měl nějaké otázky, tak můžeme diskutovat. Já bych chtěla zeptat, jestli jste narazilo při tom výzkumu na se ptali respondentů na to, že by třeba s tím stavem byli nějak nespokojení, nebo že by měli třeba ochotu to měnit, v tom smyslu, že by třeba byli ochotní podpořit vstup těch žen, respektive mužů do té své profese, nebo jestli byli s tím jako konformní a víceméně ty role chtěli teda zachovávat. Protože vím, že třeba když se bavíme o jiných technických profesích, tak tam je docela poptávka třeba po ženách v rámci, nevím, IT nebo... takže už jakoby i samotní ty odborníci říkají, že jako chtějí víc žen a chtějí mít prostě ty kolegyně ženy. Tak jestli se narazil na něco podobného v tom filmovém průmyslu. Když jsem se ptal třeba těch architektů nebo kameramanů, jak to je, tak tam jsem nezaznamenal, že by oni chtěli, aby tam pracovalo víc žen. Co se týká těch ženských profesí, tak tady bylo znát, že to finanční ohodnocení se jim moc nelíbí, ale na druhou stranu většinu z nich ta práce bavila hodně a v podstatě jim vyhovovalo, že můžou jakoby být prospěšné tomu natáčení v tomhle smyslu. Takže určitě to vnímali jako, že to je náročné a vnímali, že je to finančně podhodnocené, ale jinak byli vlastně s tou rolí jakoby spokojené. No. Já myslím spíš to mysli, ne, že by oni sami by to chtěli změnit, ale že by byli otevření tomu, že by do jejich profese vstoupilo to opačné pohlaví. Jako, že by se víc teda, že by se tam víc vyskytovali třeba muži u těch skriptek nebo naopak u architektů ženy. No, jak jsem říkal, v tom případě, teda, když jsem dělal skriptku já, tak tam to působilo divně. Co se týká těch architektů, tak tam si myslím, že jim by to nevadilo. Oni spíš jako vlastně ani nevěděli, proč je to mužská profese nebo ženská. Takže tady si myslím, že ten přístup tam možný je, no, ale jsou tam nějaké jiné problémy. Já jsem se chtěla zeptat, jestli v tom srovnání, teď nevím, jste mluvil o profesi vlastně kostýmní návrhářky, což je něco jiného než kostýmérka, a vlastně jsem si vzpomněla na profesi vlastně tuto, kterou dělal, když ji dělal Teodor Pištěk, jak to jako byla prestižní záležitost. A vlastně tady vidíme z těch rozhovorů, že zase že je to úplně jiný, že to tež není to tež, mi připadá, jo. Já nevím, jestli Teodor Pištěk tam lítal po place a upravoval jako kanýry, to si teda nemyslím, ale nevím. A já jsem dělala jenom televizní produční, takže nevím, jak je to zase úplně na filmovém natáčení, ale znám spíš profese těch kostymérek, který skutečně to je odrazový, teda jak to tam říkala ta jedna skrytka, jak se po ní vozí ten režisér. Jo. Tak ty herci teda musí, tak to ne to dávno, ale zacházejí s nima někdy se neústivě. Tak jestli v kontextu s tím Teodorem Pištěkem, jestli ta profese jako se nějak tady u nás ty kostýmní návrhářky pozvedla, nebo něco takového jste v těch... Já si myslím, že z toho, co jsem tak zaznamenal, já jsem ještě se s kostýmníma návrhářkama nebavil a mám v úmyslu to udělat jako další povolání, ale myslím si, a právě zmiňoval jsem to, že... Že tam tohle byly kostýmní výtvarnice, nebo kostýmérky. Ne, mám na mysli kostýmní návrhářky. Měl jsem to jednoznačně rozlišit. Máte pravdu v tom, že ten, kdo tedy jakoby obléká ty herce přímo na tom place, tak to jsou kostýmérky. Kostýmní návrhářky s těmi herci přijdou do kontaktu vlastně méně, ale hodně třeba v té fázi, kdy se ty kostýmy navrhují. To znamená v těch přípravných pracech, kdy musí ty kostýmy s těmi herci zkoušet, pokud se šijou. A tady je ten problém, že teda hercům se ne všechno líbí a tak dále. Ale myslím si, že určitě to povolání je tady lépe
nebo má tady vyšší prestiž, možná je to i vlivem toho Teodora Pištěka, těžko říct, ale v těch výzkumech z toho západního prostředí bylo hodnoceno jako v podstatě jedna z těch technických profesí, tady bývá řazena mezi ty nejvýznamnější tvůrčí profese. Takže myslím si, že v českém prostředí opravdu tahle profese má nějakou vyšší status. No. Jenom k tomu, že podle mě jako v českém prostředí, kdy jako kostýmu návrháři i scénograf jako architekt vychází jenom z oboru scénografie na damu, tak tam vlastně relativně jako ten princip toho, že dost často ty holky zůstanou u kostýmu a ty kluci jdou dělat jako scénu a architekturu, že to vlastně i dává trochu jako smysl, že se to separuje. Když to vychází jako z jednoho oboru, že možná jako ačkoliv tam jsou podle mě poměrově relativně stejně kluci a holky, takže se to tam pak jako štěpí. Čili zase to začíná už někde na té škole, jakoby, jo, to rozlišení. Děkuju. Jsem chtěla ještě jednu osobní poznámku, profesor Šmída, který tady byl citován a znělo to docela tak jako, že jde o tu profesi. A on byl konzultant mé diplomové práce, mluvím o roce asi 79. A první, co mi řekl, že produkci holky prostě to pro ně není. Tak jenom máme jako realita. Tak já jsem kvůli tomu rok nešla do produkce, jsem si říkala, tak to asi pro mě není, pak teda se šla dělat televizní produkci. Ale tam to znělo spíš jako, že přece jde o tu kvalitu té práce, že no, tak to je reálu. No a při to produkčních je spousta žen, ale že jo, takže je, jako, no, mě překvapuje, že vás odrazoval. Je trošku váženější možná v té pozici, to je zajímavé, ale já už to teď nedělám, takže ne, mají jinou prostě tu autoritu. Já bych se jenom zeptala, jestli jste studoval nějaký trend v tom, že dejme tomu před, nevím, 80 lety, když se začínal film, tak předpokládám, že kromě hereček veškerá ta povolání dělali muži. Jestli jste četl, někde se dostal k nějakému trendu toho, jak který v těch skupinách narůstala proporce těch žen a jestli tam je evidentní ten pokles té prestiže toho povolání, v důsledku toho, jak se feminizovalo, jak je třeba běžné učitelky základní školy. Před 100 lety učitel na základní škole vysoce prestižní povolání, feminizace způsobila to, že to už tak prestižní povolání není. Jestli jste si nevšiml nějaké té filmové profesi, něčeho takového? To jsem nezaznamenal. Ono těch výzkumů zase tolik není, zvlášť v našem prostředí. Co jsem zaznamenal, je teda ten maďarský případ, kde tam je to popsáno od toho roku 45 do současnosti, že ten nárůst tedy žen v těch tvůrčích profesích je jednoznačný, že tam přibývalo těch žen. Ze začátku jich tam bylo vyloženě mizivé procento, okolo 10%, včetně té kostýmní návrhářky. A to zastoupení roste a pomalu roste čím dál víc, ale jestli došlo zároveň teda ke zmenšení prestiže té profese, tak to nevím, s tím jsem se nesetkal. Asi poděkujeme Janu Hanzlíkovi, já děkuju moc. A vás bych chtěla pozvat, za 14 dní bude Western. Tak dorešte. Díky. Jo, pojďme to. A musím někam k nám přijít, co jsou tady, že jsme se večeřili. Jo, já bych tam ještě dobrý. Jo, je to pravda. Je to pravděpodobně. Tak mě zajímá. Určitě, těch profesí je hodně a každá bude trochu jiná.
Ale to bylo taky super zvláštní. Dneska jim vlastně jako vlastně dneska jako spustili, tak jsme ji napsali. A přesně no, jako ale vyšla vlastně vyšlačila. Já jsem si teda Hele, podle mě moc ne, nebo jako vůbec nějak kombinovat. Myslím, že vlastně to vůbec nepotkávat lidma. Takže to dá tak jako vnímány tradičně jako mužský a ženský. Tak je málo profesí, kde skutečně jenom pracují jenom muži a jenom ženy, což jsou teda například skriptky, obvykle teda asistenti kamery a můžou to být třeba i ty architekti, kde ty ženy jsou skutečně asi to není taková, ale je fakt větší.